Takže já jsem si pro vás připravil pokus s názvem trojbarevný koktejl. Teď si tam nalijeme tři látky. První je syrup. Tak, teď si tam dáme vodu. A teď nalijeme olej. Chvilku počkáme, než se rozdělí podle hustoty. A vlastně rozdělí se tak, že dole bude látka s největší hustotou, pak bude s středně velkou hustotou a nahoře bude látka s nejmenší hustotou. A je to dáno tím, že látka, když má větší hustotu, tak má větší hmotnost. A proto je syrup s největší hustotou dole, voda se středně velkou hustotou veprostřed a olej s nejmenší hustotou nahoře.